Durs. Ahoj. Koukám na batohy a ponožky ze Summer Quick Strike kolekce od Killer Suns. Některý navazují motivama na ty kšiltovky, třeba tenhle ten New Money ve stylu já si tu SNS-ku Iron, nějak vypíš. Iron Maiden, tohleto? Ano. Tak, batoh je denimovej, ale je to jenom potisk a takový ten acid wash. No vlastně. Tohle to je nášivka krásná, koženková přední kapsa. Výšivka. Ty vole, termín. Tady je něco na klíče, nechci tomu nějak říkat, abych tomu neřekl blbě. Karabina, vole. A tady je se na drobný zase schovávačka. Jo, tý spodní. No a drobný a na drobný drogy. A tady magnet na čepici. Dobrý, jo. Nevím, jak vypadá vevnitř, koukneme. Červený asi bude. Tady to budeš muset střihnout tam. No já to tam nechám, že neumíš otvírat baťu. Tezký? Takže jedna kapsa. Takže jdem dál. Počkej, já jsem včas ukázal to, že jsou koženkový. Jo, to je ta venkovní jo. Strana. Jako je ta vnitřní ne, na který to nosíš. No tak to dává smysl. A tady je jako prostě dekorace ještě. Aplikace. Skvělý. Já ho chci. Podobnej. No. Bizič. S hnědým koženkovým spodkem. Nahoře ještě už je textilní. Tady je ten hawajský potisk. Tady to je ta dražší varianta podle mě, protože bude mít vevnitř tady tu. Jo. To odpovídá tomu, jak byl ty tak, s tím hulením. Tak jdem na to. Je, yes. Je to tam. Ty kráso, hi haters. Haters s takým zvláštním potiskem ještě jako na tom. Hmm. No. Jo, tohle je kapsička ještě na nějaký. Na mobil nebo na MP3, víš, tady máš totiž. Jo. Tady je dírka na sluchátka. Kdyby ti to neblembalo v tom baťu. Otoč to. Dobrý, podpruhy mají takový motiv a ta kapsička je tady trochu jinde. Tady už jdou dát i měkký drogy, který se drolej, víš. No. Tomuhle tam taky je tričko, čepice v těch barvách. Krás. Tady je, v těch písmenkách je snakeskin, kapsa i spodek je taky snakeskin, takže umělej. Vnitřek té kapsičky je hezky trikisovej. To mě zajímá, co bude vevnitř. Magnet na čepici. Nic, je to trikisový, ale moc hezký. Zase kapsička, díra na sluchátka. A ty záda jsou poměrně jednoduchý. On tam je, to je sluchač, že jo? Mm-hmm. Jo, ještě jeden velký batoh. S nápisem ASAP, spoustou blesků. Jo, a to je ten, co nemá tu podšívku dole, takže... Jo, ten je celý... Kapsička je ze spoda, ve níž to bude černý. Celý nylonový. Jo. Yes. Tak jo. No, a potom je tady... Ty kráso, počkej, to máme? To máme, no. Je to, tohle ty gymsacky jsou v barvách zemí, který se teď účastní. Já myslím, že to budou čepice, ale fotbalovýho mistrovství. A to jsou první saky, co máme od Kejleru, že? No a hlavně mě byly tam, strašně sympatický tady tím tam je vyrobítkem, no. Zdůraznit to, že to má chytře vyrobený, no. A jako vypadá to fakt kvalitněji než docela nějaký jiný, co jsme už, co nám prošli rukama. Koženka, tady nějaký nylon potěštěný. Dali jsme je moc levně. Listečkama trávy, já nevím, za kolik se dal. Bych je zdražil. Kolik stojí? A vzadu ještě potisk Killer Suns a vždycky toho státu. On mi to neřekne. 400 pade? To je skáceno? Vevnitř ještě takhle malá kapsička. Se suchým zipem plus karabinka. Hmm, to je pěkný. Jo, fakt dobrý. No, co to je za zemi? To já kámo nevím. Já jsem v zeměpise prostě šel na záchod a už jsem to nedozvěděl nikdy. To třeba ti napovědí. To Dutch. Dutch. Hmm. Takže nějaký... Nějaký Dutch. Nějaký Holandsko? To trápím trošku. Německo? Já? Já. Tydlich. Brazílie? Ty krásli, jsi se strašil? Trénovali. To bylo Němce. Itálie, Francie.
To jsou ty, co útočí těma bílejma vlajkama. No a v těch barvách jsou tady i ponožky. Tady je i takovýhle ještě logíčko brazilský. To je logíčko, ale toho jako mistrovství, víš? No, brazilský logíčko, tohle k tomu není. Sorry. Tady jsou ještě... Máš to připraven? Tady jsou... No. Jsou v M-ku, v L-ku. Jo. A jsou moc hezký. Pak jsou tady nemistrovský. To jsou namistrovaný, ale... Ještě takovýhle s rukama, jak je to na té čepici, mezi tím jsou ty diamondy, mezi těma rukama. A pak takovýhle double packy, bílý, černý s nápisem ASAP a tím prostředníčkem. A další double pack v amerických vlajkách, černobílý a normálně barevný. A my to jdeme dát na web. Máme všechno a večer to bude na webu. Tak čau.